Kapitola 0 až 15b, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus, minus. Takže budeme doplňovat znamínka. Tam, kde se bude jednat o sčítání, přidáme plus, tam, kde o očítání, napíšeme, doplníme minus. Tak, mám jedenáctku, něco musím udělat se trojkou, abych dostal výsledek 14. Z 11 na 13, tak to se zvětšuje. Budu musím přidat 11 plus 3 rovná se 14. Jedeme dál. 3, mám trojku. Co udělám se šestkou, abych dostal výsledek 9? No samozřejmě zvětšují ze trojky na devítku. Musím přidávat. 3 plus 6 rovná se 9. Mám čtyřku, co udělám s jedenáctkou, abych dostal 15. No, zmenšovat určitě ne. Musím jí přidat. 4 plus 11 rovná se 15. Zkusíme ještě něco. Zatím samé sčítání. Co udělám se čtyřkou, když z jedenáctky potřebuji dostat patnáctku? No, je to zase zvětšování. Musím ji zase přidat. 11 plus 4 rovná se 15. Mám 12, co udělám s jedničkou, abych dostal jedenáctku. Aha, a tady to je. 12 a budu zmenšovat na 11, musím odebrat. 12 minus 1 rovná se 11. Mám 14, co udělám se trojkou, abych dostal 11. Ze 14 se musím dostat na 11 ubírám dolů, zmenšuji, minus 14 minus 3 rovná se 11. Tak, konečně tam bylo i nějaké očítání. Ten třetí sloupeček zvládnete? Já si myslím, že ano.